Knoflíček. Vyžraný knoflíček. To knoflík asi, ale... Aha. Takový ten napůl železný. To nebude knoflík, to je nějaký držadýlko. Z nějaký poličky, z nějaký skřínky. Je to tak? Dobré. Třeba je to nějaká známka. Známka, známečka, je v ní díra. A tady čtyřka. Nebo 28 a čtyřka. To by mohlo být ze dřeva štítek. Vincák. Vincáčok. A to byl mrtvý jednokrejcer. 1750. Jo, to tady neočistíme. Je. Taková supermini mincička, nebo co to je? Supermini kroflíček, povrchovka. No. A náprstek. Zmaštěný náprstek, úplně roztrhlej. Ten půjde rovnou vyhodit, bohužel. Škoda ho. Ten je zničený. Zase nějaký super malý knoflík, ne? Asi jo. Ne, olovněný to není, takže... To knoflík asi nebude, ale... Ne, dobrý. Mincuška. Jedno krejcer 18, jo? Docela dobrý. Než se dočistí. Dobrý. Je tam mincák. Co to máme? Krejcer, jo, no. 1865. Může být. To mince. Nějaký hliníkáč, jak to bude. Jasně, 10 halířek. Dobrý. Hele. Něco ozubenýho.
vypadá zajímavě, sice vůbec nevím, co to je. Dobré. Artefaktík. To bude jedno halířek, ne? A je to jedno halířek. Super. Ptačí kroužek, že? Přesně tak. Dobré. Asi 90. rok, myslím. CS tady ještě. Je, jo. Může být. Krásný ozubený kolečko. Super. A není zničený. Kromě zoubečku teda, ale jinak super. Parádní nález. Co to je? To je mrňavý. To je z nějakého zdobení nebo z ničeho. Super malej cíl. Závaží na textil. Může být? Může se tady vzala. Malá minca. To je pětihalíř prvorepublikovej. To je borovička, no. To je flíčok. Vnitřek už nemá, ten vyreznul. To bude dvouhalířek. Tyve, tady to má jako svině. To má jako prase je tu. Vůbec nepoznám, co to je. Ale asi dvouhalířek. Hrozná tma. Jo, dvouhalíř to je. 1890 něco. Dva cíle najednou, nějaký rádoby knoflíček. Někdo tu seděl, spadali tady knoflíky. A je týdlo, no, tady nechal tu kus družice. Přesně tak. Tu se třeba někde zbytek. Knoflíčok.
To je hrozná tma. Na 4:45 tma jak blázen. To je. Jo, to vypadá na jednu krycer 1800. Vypadá, že jo, docela pěkný stav. On ten píseček dělá svoje tady. Dobře. Tak. Nepěkný.